domů. Mějte se krásně, děkuji vám, uvidíme se v úterý. Děkuji všem. Já už mám na závěr, než předám slovo devítce. Osmičku chválit nebudu, protože oni vědí, že největší pochvalou pro ně je, když si můžou se svým třídním učitelem zakřičet. Víď Pepo, tak jedem! Čigilama! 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 Ať jsme kluci hajdatý! Nahlas! Jsme jeli na Štapadla do Dox, tam jsme potkali paní učitelku Hajnou. Pak jsme jeli zpátky, dohráli jsme v Přázovaný a šli jsme na večeři. Víš za co? Já už nikdy nebudu mluvit lůdárně. Tak prosím vás, já bych taky chtěla něco říct, já mám totiž třídu plnou zázraků a ty zázraky se dějí dennodenně a já se kolikrát nestačím divit. Takže mě vždycky moje třída okoření den tak, abych se nenudila nějakou lepší a nějakou horší věcí. Jednou je to tak a jednou onak, jako na houpačce, ale dneska mi udělali úžasný den. Svezli mě jako princeznu po Máchově jezeře. A proč jsi se mnou uměl? Paň, to bylo skvělá.